jsem čekal na pokyn. Čekal, čau, oficiálně čau. Speciálně vám ještě jednou vám chci představit Patrika Aliáše, nejproduktivnější hráč v historii New Jersey, kde byl 4x na olympijských hrách, jednou na světovém poháru, fantastický turnaj, jeden z nejlepších hráčů v historii českého ledního hokeje a reprezentace, hrozně moc si vážím, že nás přišel, tady jsme vám pustili krátký hlejt, abyste viděli, jak to vypadá, když to někdo umí. Ahoj, já jsem vás chtěl samozřejmě jenom pozdravit, poděkovat týmu za to, že mě pozval mezi vás. Já jsem vás samozřejmě tady už vydávám většinu takhle, jsem tady druhý týden, pár kluků jsem tady nějak podepisoval, co si řekli sami, takže doufám, že posloucháte všechny tady, co se o vás starají, je to hrozně důležitý, hlavně, aby vás to bavilo, to je na tomto nejdůležitější v tomhletom věku a je mi jasný, že kluci vám předávají dobré zkušenosti, dobré rady, ne teď je na vás samozřejmě, abyste co nejvíce poslouchali. A ty rady si brali k srdci a zkoušeli to samozřejmě na ledě všechno a s úsměvem a se zábavou. Je být v NHL? No super, jako já myslím, že pro mě je lepší. Hele, já jsem chodil, vy už si nepamatujete, tady bývala velká továrna, že jo, to víte, Polovka. Já nevím, jestli to někdo víte ještě, už jsem úplně mladý. Ale já jsem samozřejmě chodil 3 roky do práce normálně tady do Polovky, na 6 hodinu raní a jsem radši chodím až na tu 10 hodinu na hokej teda. A dělám vlastně jako práci to, co mě baví. Já to myslím, že... Baví tě hokej? Jo. No vidíš to. Je... Pro mě taky pořád ještě baví a mít ho jako práci, tak to je neuvěřitelné. To je obrovské štěstí. Patrik, poprosím, ale... Dívej, ale dívej se tou pravačkou, jak mu dávám, jo? No a spadl, jo? Spadlo on, já se držím, hele. Ale já jsem tam ještě jako předcházelo to, že já jsem vlastně se chtěl prát s... Igorem Larionovem, což je jako ještě obrovská legenda, jako ono ještě o 15 let, asi 20 let jsou starší kluci, tihleti starší kluci ruský, to byla nejslavnější pětka snad v historii vůbec hokeje. Makarov, Larionov, Krutov, útočníci a Fetisov a Kasatonov byli obránci a ten Igor Larionov tam hrál a já jsem šel po něm, takže ten kluk druhý se ho snažil jakoby spíš uklidnit a nějak jsme se dostali do šarvátky tady. Máte? Máte?